Dobrý den, přátelé. Opět jako na začátku každého monitoru, než se vydáme na cesty mediálním prostorem, popřejeme vše nejlepší k dnešnímu svátku. Jak se tak na to dívám, tak v poslední době máme štěstí jen na samé dámy. Není tomu jinak ani dnes, neb dnes 11. ledna má svátek Bohdana, což je nositelka slovanského překladu řeckého Teodora, jehož význam je dar boží. Tak všemu tomu daru božímu přeji vše nejlepší nejen dnešního dne, ale i v dnech příštích. Tak a teď už se posuňme ku předu. Hned na začátek naší plavby si dáme, byť už je jedenáctého, něco k novému roku a podíváme se, co přinesl Defans pod titulkem Šťastný nový rok. Bude to jízda. Koronavirus se stal zřejmě jediným společenským tématem a nástroj na rezec společnosti jede na plný pecky. Například minister Havlíček má během řízení dvou ministerstev čas číst dost divné věci. Podle současných vyjádření hlavních věrozvěstů Korona církve už mediální a vědecké elity nepřipustí jakékoliv významnější uvolnění zdravotně policejního státu, Protože lockdownem se přece zachraňují životy a každé jeho uvolnění naopak stojí životy. Média postavila před vládu jednoznačnou objednávku: Chceme lockdown dočasně na Ford jako jedinou přípustnou prevenci úmrtí na respirační virozu. Teorie oplošťování křivky i kolektivní imunity již byly opuštěny, ta druhá dokonce i oficiálně zavržena. Jakékoliv alternativní přístupy jsou označeny jako nezodpovědné a je třeba je zatratit, včetně jejich nositelů, protože ve společnosti přece nelze dopřávat prostoru lidem, kteří chtějí hromady mrtvých a mrazáky v ulicích. Přeskum lockdownu není povolen. Otázku, zda lockdown negeneruje větší škody, než představují ty zachráněné životy, není dovoleno nastolit? Na tož pravdivdě zodpovědět. To je bod, ve kterém jsme. V listopadu jsem obdržel neoficiální informaci, že vláda tajně počítá s dočasným soustavně prodlužovaným nouzovým stavem na dobu 8 měsíců, jen se to bojí říct občanům, protože se obává jejich reakce. Vypadá to, že ten odhad je správný, k tomu přesně směřují. Vláda bude za každou cenu lpět na hesle společně to zvládneme, což je eufemismus pro plošná opatření a omezení a nedopustí cílenou ochranu ohrožených skupin, čímž v podstatě situaci zablokuje. Vzhledem k tomu, že se vláda opírá o spolitizované pseudovědce, druhořadé šarlatány a nekompetentní datové vědce, případně čerpá z časopisů na úrovni tuzemského 100+, plus 1, budou vládní akce v rostoucí míře neúčinné, a dokonce kontraproduktivní. Akce vlády národní blbosti vyvolají perfektní dýdluk. Na jedné straně bude vláda národní blbosti svými selháváním situaci zhoršovat, příklad plošné antigenní testování, a na druhé straně bude drtit společnost a ekonomiku plošnou uzávěrou, aby se situace zlepšila. Například 15.11.2020 Řekl bývalý rektor Jihočeské univerzity a virolog Grubhofer následující. My už musíme hasit pandemický požár prostupující společností a proto je naléhavě důležité soustředit se na kriticky ohrožené skupiny spoluobčanů, rizikové skupiny a seniory. Je do nebe volající, jak nejsme schopni uchránit léčebny dlouhodobě nemocných a domovy seniorů před covidem a to i přes přísný zákaz návštěv, jak je možné, že do těchto zařízení přináší nákazu obslužný a ošetřující personál? Tam se musí napřít testovací úsilí antigenními testy. Chceme-li udržet vchodu průmysl a služby v příštích týdnech, měli jsme být už dávno na rychlé a levné testování s použitím antigenních testů vybaveni a připraveni. Opět neomluvitelné selhání vlády. Co se změnilo od té doby? Od té doby se nezměnilo nic. Vláda ztratila směr, neví kudy dál. Již jsou na odpis. Vládní leadership selhal dávno a veřejnost jim přestala věřit už před mnoha měsíci. Neuspěli by, ani kdyby nějakým omylem přišli s úplně perfektním plánem, protože už jsou příliš provaření. Ty jejich lockdowny už nebudou účinné. Selhávající nedůvěryhodná vláda bude však čím dál hysteričtější v prosazování ještě přísnějších uzávěr společnosti příklad Slovensko a bude čím dál častěji sahat k silovým prostředkům, aby si své chaotické regulace vynutila. Současně nebude možné se sklínče vlády národní blbosti uvolnit, protože pod hlavičkou nouzového stavu bude disponovat mocenskými prostředky k preci všech, kdo by chtěli s vládou národní blbosti skoncovat silou. Postupem času vláda ještě posílí cenzuru médií tak, aby mohly být zveřejňovány pouze informace, které budou konvergovat s politikou vlády. Budou nám tak kolem dokola prezentovány názory toliko vládou schválených odborníků a jakékoliv jiné názory budou marginalizovány. Tato politika je již nainstalována. Odborná stanoviska v hlavních médiích poskytuje pořád dokola zhruba 10 pořád stejných osob. Čím dál více prostoru v médiích bude věnováno bezcenému nostalgickému blábolení o tom, jak lidé šili na jaře 2020 doma roušky a nosili důchodcům nákupy, případně heroickými příběhy o obyčejných lidech z první linie, o zdravotnících, kteří padají na hubu nebo policistech, co pronásledují zločince bez roušek. Nastoupí hypnoza davů a normalizace. Čím dál drakoničtější opatření budou směřovat pozornost veřejnosti k očkování co by světlu na konci tunelu. V tomto ohledu vláda selže ještě navíc manažersky. Nelze očekávat, že by současné vedení země takovou akci zvládlo v přijatelném čase. V Izraeli se k dnešnímu dní podařilo naočkovat milion obyvatel, v České republice asi 10 tisíc. Zatím nemají ani plán, jak takovou věc vlastně provést. Kromě toho se ukazuje, že EU zjevně preferovala dodavatele z Francie, aby to zůstalo doma. Sanofi však nebyla sto preparát vyvinout a hlásí zhruba roční spoždění. Kombinace vládní nemohoucnosti, korupce a klientelismu s evropskou byrokracií, korupcí a klientelismem povede k enormním průtahům. Nezvládnutí očkování pravděpodobně způsobí erupci nespokojenosti a odstřelhnutí ano ve volbách, pokud nějaké volby budou. Pokud vletí hovno do větráku, establishment se nejspíš pokusí z parlamentních voleb vycouvat, protože se zjistí, že by se skrze volby šířila infekce nebo něco podobného. Na druhou stranu bude korona církev trvat na tom, aby osobní opt-out z lockdownu byl podmíněn právě očkováním. V podstatě by se jednalo o zdravotnický systém sociálního kreditu, kde by existovaly občané dvou kategorií, co mají očkovací průkazku a pak ten zbytek. Vláda nebude z ústavních důvodů z to nařídit povinné očkování, ale vytvoří ve společnosti takové klima, že se to v podstatě stane. Jak by mohla vypadat mimoprávní represe nenaočkovaných je docela dobře vypodobněno v tomto článku. Podle názoru německého ministra zdravotnictví Spána by například pizzerie byla pouze pro očkované lidi. Prezident Světové lékařské asociace Frank Montgomery a šéf německé stálé komise pro očkování STIKO Thomas Mertens souhlasí, aby lidé, kteří byli očkováni, mohli získat přístup k letům, restauracím, koncertům a kinům a dalším. Můj nedávný vtípek o očkování nenaočkovaných žlutou hvězdou vám pravděpodobně teď trochu zhořkl. Rovnostářství jako základní stavební kámen liberálních ideologií vezme za své s příjezdem první tramvaje Vaccinationly Only. Těžko říci, zda ideje německých Volksgenossen o epidemiologické čistotě najdou uplatnění, nicméně společenská poptávka po represi nenaočkovaných vznikla a nyní bude už jen sílit. Establishment ji využije k definování vnitřního nepřítele a posílení své moci, stejně jako teď používá k témuž popírače covidu a antirouškaře. To povede k rozdělení společnosti v nevýdané míře. Některé velké firmy pracují ve svém strategickém plánování se vznikem neotribalismu tedy rozdělení společnosti na novodobé kmeny. Tomuto rozkladu by mohla zamezit nějaká kombinace šťastných náhod, například, že ta vakcína bude skutečně účinná a farmaceutickým firmám se toho podaří nasekat takové množství, že tím zahrtí trh a vlády přestanou s očkováním strategicky disponovat, podobně jako se to stalo s testovacími sadami. V podstatě by se tak vyřešili problémy s koronavirem výměnou za jiné problémy způsobené nedostatečně odzkoušenými vakcínami v budoucnu. To, co bude následovat potom, bude v podstatě nepredikovatelné. Jiná šťastná náhoda by mohla být, že je prostě včas v sejmem. Nevidím žádnou budoucnost, v tom blbnout po Václaváku, jako to provádí část občanů, když protestuje proti opatřením vlády. Lepší by bylo poslat do šrotu komunikační platformu, na které vládní opatření stojí. Sebrat korona církvi monopol na informace, který uplatňuje za pomoci provládních koronacelebrit a alarmistických médií jako Nova, CNN Prima a Seznam zprávy. Lidé sledují a čtou toto pokroucené zpravodajství, protože jiné informační zdroje nejsou nebo nejsou dost silné. Pokud by se podařilo sebrat vládě národní blbosti hlásnou troubu, vláda tak přijde o možnost šířit strach, pracovat s bojácnou částí populace, prezentovat jim svoji politiku na hodilých plošních opatření a nechávat si je veřejně potvrzovat provládními experty jako primula či hořejší. Silný opoziční názor by postupem času řádově měsíců mohl vést k regulérnímu politickému obratu, Prostě by to dál nemohli ignorovat a museli by začít spolupracovat. Zajímavě se profiluje portál Echo24.cz a Reflex. Jedním z pokusů o vytvoření alternativní komunikační platformy je například také Landu v projekt Odborníci online. Ale tohle všechno je zatím příliš nezralé na to, aby to stačilo na změnu směru. Ale co není, může být. Připravte se, letos to bude jízda. Držte se. Kámen nezůstane na kameni. A co dál? Nějak mi není dobře na duši, když čtu američtí manažeři sjíždějí fotky s obsazení kapitolu. Když najdou svého zaměstnance, má padáka. To v sobotu napsali parlamentní listy. Po nepokojích v kapitolu, do něhož se ve středu dostali podporovatelé končícího amerického prezidenta Donalda Trumpa, to ve Spojených státech vře. Některé firmy se rozhodly, že přeruší veškeré styky s Trumpem i s jeho příznivci. Začíná i propouštění ze zaměstnání a vedoucí některých společností započali hon na účastníky nepokojů. Pokud se jim podaří identifikovat některé ze svých zaměstnanců, bude je čekat okamžitý vyhazov. K odstavení amerického prezidenta Trumpa ještě v průběhu jeho mandátu již přistoupil Facebook a jeho účet mu firma na své sociální síti odstavila na neurčitě dlouhou dobu. Podobně tak činí i u sociální sítě Instagram. Podobně ostře k Trumpovi přistupují i společnosti, které působí i mimo sociální sítě. Elektronický obchod Shopify zrušil provoz veškerých obchodních aktivit spojených s kampaní prezidenta, jakož i s Trumpovými podniky. Simon Schuster upustil od vydání knihy senátora Joša Hevliho jen proto, že je Trumpovým podporovatelem. A někteří pak dokonce i propouštějí své zaměstnance, které identifikovali na záběrech z demonstrace ve Washingtonu. Pojišťovací firma Ghost Hand Insurance například jednoho ze svých vedoucích zástupců Paula Davise propustila, když zjistila, že se nepokojů zúčastnil. Ředitel společnosti Mark Jones spílal, že firma byla překvapená a zděšená, když se dozvěděla, že jeden z jejich zaměstnanců se bez jejich vědomí nebo podpory zúčastnil násilné demonstrace v hlavním městě naší země. Davis na svém Instagramu předtím napsal, že byl pokojně demonstrovat. Marketingová společnost Navy Star Direct Marketing, sídlící ve městě Frederick, se uchýlila k podobnému vyhazovu, když byl na twitterových snímcích z vnitřku kapitlu odhalen muž s firemním odznakem. Ředitelé jiných firem ukončením pracovního poměru s účastníky nepokojů dávají zelenou. Bývalý generální ředitel společnosti Panera Breed Company Ron Shaik si myslí, že na to mají zaměstnavatelé právo, jelikož neexistuje neomezená svoboda. Sám by prý takové zaměstnance tež vyhodil. Upozornil však, že účast na nepokojích se nedá srovnávat s účastí na demonstraci na podporu Trumpa. Nebudu vám diktovat, že byste neměli jít na Trumpovu demonstraci, a neměli byste být v naší společnosti, pokud budete hlasovat pro Trumpa, tohle ale není totéž, podotkl pro The Wall Street Journal. Přicházejí též výzvy podniků k odvolání prezidenta Trumpa již před brzkým koncem jeho volebního období, což by mu v příštích letech znemožnilo jeho případnou další kandidaturu. Prezident se ukázal jako nespůsobilý pro úřad a bezohlednou a svévolnou hrozbou pro ústavu, kterou se zavázal uchovat a chránit a bránit. Hřmí například advokátní kancelář Crowell Moring LEP. K odvolání se připojila i skupina National Nurses United, ta v Americe zastupuje 170 tisíc zdravotních sester. Nepochybuji o tom, že jsou ještě mezi námi ti, kteří si budou pamatovat, jak počátkem 50. let pracující továren, například Národního podniku Pletené punčochy, požadovali co nejpřísnější potrestání všech vlastizrádců, stroskotanců a odpadlíků, jinak také řečeno renegátů a vůbec všech odpůlců z řad té jediné možné pravdy. Je velmi pravděpodobné, že nám piráti vysvětlí, že vypnutí Twitteru a Facebooku je v naprostém pořádku, protože to samé udělali komunisté v 50. letech. A moc se nad tím nepozastavujte, protože oni při svém vzdělání už něco podobného odhalili i u prezidenta Masarika. Ať se na to dívám z kterékoliv strany, kladu si otázku: co pak se asi v brzké době začne dít? Stalo se totiž tradicí, americkou tradicí, že Spojené státy vždycky začaly nějakou válku pod falešnou vlajkou. Budeme pokračovat tím, že si dáme pár krátkých zpráv. Takže tady máme zprávu o tom, že izraelský analytik Jakov Kedmi vysvětluje znepokojení Spojených států nad možnou ruskou základnou na Kubě. Rok 2020 přinesl světu nové dramatické změny ve všech citlivých bodech geopolitiky. Přiblížení Ruska k hranicím Spojených států způsobuje ve Washingtonu velký poplach, uvedl izraelský politolog a bývalý šéf speciální služby Nativ Jakov Kedmi na kanálu YouTube Soloviev Live s prognózou na rok 2021. V roce 2021 se stane Čína ekonomickým lídrem planety a Turecko pravděpodobně změní svoji zahraniční politiku k lepšímu a omezí konfrontaci s ostatními zeměmi. Když USA nezasáhnou Irán v následujících dvou týdnech, potom bude vývoj mezinárodních vztahů probíhat příznivě, uvedl odborník. Podle politologa. Rusko ukázalo moudrost a ukázalo schopnost efektivně řešit různé problémy od vývoje vakcíny proti COVID-19 až po bleskové mírové operace. Moskva se postupně začíná aktivněji podílet na mezinárodních záležitostech. Hysterie, která začala v USA z důvodu pravděpodobnosti obnovení fungování ruské vojenské základny na Kubě, když se tato hysterie ukáže jako oprávněná, bude mít ve všech ohledech vážný dopad na vývoj mezinárodních událostí. Naposledy, když se Rusko rozhodlo konat na Kubě, aby vyvážilo americké obklíčení svého území raketovými základnami, dosáhlo svého. Tehdy bylo Rusko méně silné. Dnes se to odehrává v prostředí, ve kterém má Rusko strategickou vojenskou převahu nad Spojenými státy, řekl Kedmi. Kedmi zdůraznil, že když ruské námořnictvo získá nejen základnu v Súdánu, ale i v jiných částích planety, stane se důležitým činitelem světového oceánu. Tím by bylo možné snížit vliv Spojených států ve světě. A co tu máme dál? Po Argentíně, Brazílii, Venezuele, Kubě a Bolívii je tu další významná země amerického kontinentu, která se orientuje na ruskou protikovidovou vakcínu. Spojené státy Mexické vyslali své odborníky do Argentíny, aby získali autentické zkušenosti s očkování s ruskou vakcínou Sputnik 5. Argentina zahájila očkování Sputnikem s první dodávkou, která dorazila o Vánocích. Objednala ji na 20 milionů dávek. Pozitivní reference z Argentiny zřejmě promění záměr Spojených států mexických v reálný kontakt s Ruskem. Další nakupovanou vakcínou v tandemu se Sputnikem by mohla být AstraZeneca. A teď pojďme zpátky do Evropy. Turecký ministr vnitra ve čtvrtek obvinil Řecko a Evropskou unii z ohrožení života lidí a zveřejnil záběry ukazující, jak řecká pobřežní stráž tlačí žadatele o azyl do Turecka. Řecko stále tlačí nevinné lidi k smrti a Evropa se jen dívá. Síly turecké pobřežní stráže zachraňují životy, napsala Sulejmán Sojlu na Twitteru v angličtině. Důrazně odsuzujeme Frontex a Europarlament za ignorování tohoto nelidského zacházení, uvedla Sojlu a připojila záběry ukazující nafukovací člun žadatelů o azyl tlačený řeckou pobřežní hlídkou. Videozáznam také ukázal jednoho z žadatelů o azyl, který vyprávěl, jak byli tlačeni řeckými silami do Turecka a později zachráněni tureckou pobřežní hlídkou. Turecké týmy provádějí záchranné operace pro žadatele o azyl téměř denně v Egejské moři, píše portál AA. Turecko opakovaně odsuzovalo nezákonnou praxi Řecka při zatlačování žadatelů o azyl a uvedlo, že porušuje humanitární hodnoty a mezinárodní právo tím, že ohrožuje životy zranitelných osob, včetně žen a dětí. A teď pohled z druhé strany. Řecko jmenovalo novou náměstkyni ministra, která migranty označila za neozbrojenou invazi. Řecká vláda totiž jmenovala nového ministra vnitra a novou náměstkyni ministra pro integraci uprchlíků, kdy oba prý zastávají postoje proti masové migraci. Řecký ministerský předseda Kyriakos Mitsotakis jmenoval tento týden dva funkcionáře, kdy se novým ministrem vnitra stal Makis Voridis, bývalý ministr zemědělství. Voridis v minulosti kritizoval ilegální migranty připlouvající na řecké ostrovy v Egejské moři, o kterých říkal, že mnozí z nich nejsou legitimní žadatelé o azyl a že siřané jsou mezi nimi menšinou. To hlásí Infomigrants. Mezitím byla vládou určena jako náměstkyně pro integraci upechlíků Sofia voltepsy. Ta během debaty v řecké televizi roku 2014 ilegální migranty nazvala neozbrojenou invazí. Tito nově jmenovaní přicházejí poté, co Řecko roku 2020 zažilo značný pokles migrace hlavně v důsledku lockdownů a omezení cestování uvaleného po vypuknutí čínského koronaviru na jaře. Vláda také proti ilegální migraci udeřila a obvinili ji, že v Egejské moři se dopouští operace odhánění. Řecká vláda však tvrzení, že by prováděla odhánění, oficiálně popřela. Řecko také provedlo zákroky proti promigračním neziskovkám a obvinilo přes 30 pracovníků neziskovek, mezi nimiž byli mnozí cizinci, s pomoci ilegální migraci a ze spolupráce s pašeráky lidí, aby migrantů pomohli vyhnout se v Egejském moři pohraničním hlídkám. Minulý měsíc byly neziskovky opět obviněny ze vzedmutí přívalu afrických migrantů, zvláště somálců, kdy ministr migrace Notis Mitarakis konstatoval – Neziskovky platí za cestovní náklady a za vydání víza do Turecka s letem do Istanbulu. Pak jsou migranti převezeni na turecké pobřeží, kde jim pašeráci migrantů opět za podpory neziskovek pomohou s ilegálním vstupem do Evropské unie. A ta následující zpráva, ta s tím předchozím úzce souvisí a přinesl jí mega v Belgii byla popravena imigrantka, chtěla žít po Evropsku. V bytě v belgickém Liež byla nalezena popravená 28-letá imigrantská žena. Její bezvládné tělo leželo na posteli, ruce svázané za zády, kůlka v hlavě. O mladé a hlam původem ze Sýrie bylo známo, že se zžila s evropským způsobem života ač její rodina s nevolí snášela, že žila příliš po Belgicku. Prokuratura má vážné podezření na klasickou vraždu na očištění rodové cti. A pak se divte, že Švýcaři se rozhodli v referendu, že nebudou dávat imigrantům dávky. Obyvatelé Švýcarska už nechtějí vyhazovat své peníze na lidi, kteří pro jejich zemi nic neudělali. V referendu, které se konalo v kantonu Zürich, odhlasovali snížení dávek pro imigranty. Informoval o tom portál Globe24. Referendum se uskutečnilo v neděli v kantonu Zürich. Návrh byl schválen většinou hlasů. Nový pozměňovací návrh zajistí, že žadatelé o azyl, kteří nemají nárok na status uprchlíka, ale vláda je není schopna deportovat, Již nebudou dostávat plnou sociální pomoc, ale pouze nouzové prostředky od vlády kantonu, uvádí Kronenzeitung. Odhaduje se, že v kantonu Curych žije 5300 neúspěšných žadatelů o azyl se statusem F, což znamená, že i když těmto lidem nebyla schválena žádost o azyl, Nemůže je vláda deportovat zpět do jejich domovské země kvůli potenciálnímu nebezpečí. Až dosud migranti se statusem F získávali měsíčně okolo 900 švýcarských franků. Po novém dostanou každý měsíc pouze částku 360 švýcarských franků. Kanton by tak podle odhadů mohl ušetřit až 10 milionů švýcarských franků. Problematika sociálních dávek pro žadatele o azyl je horkým tématem i v sousedním Rakousku. Podle ministra vnitra Wolfganga Sobotky asi 90 žadatelů o azyl, kterým je žádost schválena, skončí na sociálních dávkách. Sobotka se také postavil proti tomu, aby jeho země přijala více migrantů ze systému redistribuce Evropské unie. A ještě jednou zůstaneme ve stejné oblasti. Nevím, jestli o tom následujícím náhodou nemluvila Monika Pilony, ale pokud ano, tak to uslyšíte znovu. Na Itálii totiž roste tlak na zrušení karanténních lodí migrantů. Řím čelí tlaku na zrušení svého karanténního systému na moři pro migranty a uprchlíky po sérii alarmujících incidentů, včetně několika úmrtí za poslední rok. Od května italská vláda izolovala žadatele o azyl na lodích po jejich příjezdu, což je přístup, jehož cílem je nejen zastavit šíření koronaviru, ale také uklidnit populisty. Obhájci lidských práv spochybnili zákonnost této praxe. Minulý měsíc se na Sicílii, kde jsou v současnosti umístěny karanténní lodě, setkalo více než 150 humanitárních organizací, včetně lékařů bez hranic a pátrací a záchranné skupiny Open Arms, aby vydali otevřený dopis italské vládě vyzývajících ukončení offshore systému. Píše portál Politico: Už jsme nemohli stát na místě a dívat se jako pasivní diváci, řekl Alessandro Luparello, vedoucí Forum Antiracista, občanského združení pro lidská práva na Sicílii, které bylo mezi signatáři. Použití karanténních trajektů je diskriminační, protože je zaměřeno pouze na konkrétní část populace. Naší poptávkou je zrušení tohoto systému. Zatímco příjezdy byly stále mnohem nižší než v době vrcholící evropské upechlické krize, v roce 2020 Itálie zaznamenala nejvyšší počty od roku 2017, kdy po nebezpečném přechodu přes centrální Středomoří dosáhlo jeho břehů více než 30 tisíc lidí. A od evropských sebevražedných sklonů v souvislosti s migrací pojďme k tématu. Který nás také příliš nerozveselí, nebo také nic dobrého nevěstí. Z pravého prostoru na mě vykouklo něco, co, i když to není nic nového, stojí za zopakování. Zvláště když sledujeme, co se děje se sociálními sítěmi v souvislosti s americkými volbami. Je tu již 12 milionů smazaných příspěvků údajných dezinformací a konspiračních teorií na téma COVID-19. Od března do října 2020. To je teprve začátek, tvrdí společnost Facebook. Společnost Facebook uvedla, že začne mazat dezinformace kolem tématu COVID-19. Vakcínách a souvisejících konspiračních teorií, že od března do října roku 2020 již smazala 12 milionů dezinformačních příspěvků na toto téma. Ale to prý nestačí. Tato společnost prý začne ve spolupráci s vědci a vládami mazat tyto údajné dezinformace mnohem pečlivěji. Je jí líto, že tato opatření nelze aplikovat ze dne na den, ale vše bude nabíhat a průběžně se aktualizovat. Kdo má účet na Facebooku, moc dobře ví, že tato cenzura je obdobně uplatňována i u mnoha jiných ožehavých témat a že jich je. A nyní se dozvídáme, že je to málo a bude se přitvrzovat. Zatím okolo tématu COVIDu. Ale již z minulých vyjádření této společnosti známe její oficiální prohlášení, že bude mnohem razantněji potlačovat šíření dezinformací ve všech oblastech. Rozumějte, mazat, mazat a zase mazat. O tom, co je pravda, se budou u Facebooku radit s vládami a vědci. S jakými vládami? O migraci s Merklovou nebo s Orbánem? a těmi věci budou kapacity typu Flégra nebo WHO, které do tématu kolem covidu již nějakou dobu hází vidle? O tom, že na Facebooku je ideální sdílet hrající si milá koťátka, již víme. Bude ale zajímavé sledovat, co je podle této společnosti ta jediná správná pravda. Myslím, že se velmi brzy budou mnozí lidé hodně divit. Nakonec Myslím si, že se ani tak moc nediví, jakože začínají být čím dál tím víc na Pardon, ještě není po desáté, takže naštvaní. A teď si dáme krátký blok, který lze bez uzardění nazvat, jak svět blbne. Němci jsou velice disciplinovaný národ a tak disciplinovaně blbnou. Ale američani by už snad měli být na uzavřených odděleních a v klecových lůžcích. No, posuďte sami. Zatímco Německo požaduje, aby ženy seděly ve správních radách, tak burza NASDAQ už požaduje, aby všechny správní rady měly členy z rasové menšiny nebo z LGBT. Pro vysvětlení. Burza NASDAQ je největší ryze elektronický burzovní trh ve Spojených státech s více jak 3900 kótovanými společnostmi z 39 zemí celého světa. Na tomto trhu lze obchodovat akcie, obce a futures kontakty byla založena roku 1971 asociací národních, tedy amerických obchodníků s cenými papíry. Je třetí největší burzou na světě a je druhá největší ve Spojených státech. Ale pojďme k původní zprávě. Německá vláda ve středu schválila legislativu požadující, aby společnosti zapsané na burze DAX delegovaly do správní rady nejméně jednu ženu. Takové opatření postihuje velké společnosti s nejméně třemi členy své správní rady. Zavedení tohoto opatření předcházelo mnoho let politického vyjednávání mezi stranami tvořícími německou vládní koalici, jak uvádí maďarský spravodajský kanál Penci Byla to německá sociální demokracie, kdo současnou legislativu inicioval – ale strana Angely Merklové, Křesťansko-demokratická unie CDU, dosud odporovala tomu, aby se vláda vměšovala do záležitostí korporací. Spolková ministrině záležitostí rodiny, starších občanů, žen a mládeže Franciska Giffey řekla, že tento zákon je mezníkem a bude zaručovat přítomnost žen ve správních radách největších společností, Tudíž lepší přípravu Německa na budoucnost a vytvoření schopností plně využít svůj potenciál. Po řadu let jsme viděli, že dobrovolně se moc změn neděje a pokrok je nesmírně pomalý, uvedla Giffey v prohlášení. Němečtí politici prosazovali i nucené genderové kvóty pro německé politické strany, o čemž německé zemské soudy rozhodly, že je ústavní. Je možné, že takové spochybnění bude vzneseno i proti této nucené diverzitě. Merkelová opakovaně vyjadřovala svoji roztrpčenost z toho, že korporátní sektor činí v zastoupení žen v manažerských pozicích jen malý pokrok. Financial Times předtím poukazoval, že ohledně zastoupení žen ve velkých společnostech ze kterých se skládá německý index DAX, je pouhých 12,8 Obdobné zastoupení je ve Spojených státech 28,6 24,9 ve Švédsku a 24,5 ve Velké Británii. Financial Times rovněž tvrdí, že podíl žen v manažerských pozicích ve velkých německých společnostech v posledním roce výrazně spadl z 29 na pouhých 28 Tento zákon se bude vztahovat na asi 70 zapsaných společností, z nich 30 nemá ve správní radě ženy žádné. To se bude vztahovat i na společnosti v níž má stát alespoň 30% podíl. Zákon teď bude předložen ke schválení v Bundestagu. Německo tímto předpisem následuje příkladu Spojených států, kde stát Kalifornie také společnosti nutí, aby tam měly registrované ženy ve správních radách už od roku 2018. Minulý měsíc rovněž požadavky na diverzitu oznámila americká burza NASDAQ, které se budou vztahovat na asi 100 tisíc zapsaných společností, které budou požadovat, aby do správních rad byly zařazeny buď rasové menšiny, nebo někdo z komunity LGBT+. Tato politika však narazila na odpor jako potenciálně rasistická, Jelikož určuje zapsání určitých ras na základě rasy místo zásluh. Jen se mi chce dodat, že se ti odpůrci mílí. Jaké pak zásluhy? Dnes je důležitý správný rasový původ. Že? To už tady přece jednou bylo. Nebo ne? A zůstaneme ve Spojených státech? To si poslechněte, to fakt stojí za to. Přineslo to právo a má to titulek: Kromě nákupu si student ze supermarketu odnesl i injekci proti covidu. Původně si chtěl David McMillan ve Washingtonském supermarketu jen nakoupit. Proto podle webu rtl.de nevěřil svým očím, když se na něj a jeho kamaráda obrátila zaměstnankyně obchodního centra s dotazem, Zase nechtějí hned teď nechat naočkovat. Přitočila se k nám a řekla: Hele, mám tu dvě dávky vakcíny a pokud je někomu nedám, musím je vyhodit. Za deset minut totiž zavíráme. Nechcete vakcínu Moderna? Popsal setkání překvapený student na stanici NBC. Moderna se totiž musí skladovat při nízkých teplotách. A po výjimutí chladničky a otevření se rychle stane nepoužitelnou. David a jeho přítel byli tedy ve správný čas na správném místě. Student se pak o tuto zkušenost podělil na TikToku. Překvapivá očkovací akce již zaujala více než 730 tisíc lidí. A pro Davida to byl skvělý začátek roku 2021. Řeknu vám, to je tak dojemný příběh. Jedno oko nezůstane suché. Jestli jsem to dobře pochopil, tak nějaká pokladní nebo baba, co rovná v regálu, kde co se k vám přitočí a vy celý šťastní si necháte, co si píchnou do žil. Jen by mě zajímalo, jestli ti chlapci dostali i očkovací průkaz. Nebo jim přijde mailem, jakože mají klubovou kartičku. A nebo ji nepotřebují, protože od následujícího dne šířit nákazu definitivně nebudou, nebo z to jde velmi obtížně. Panebože za co? Za co prostý lid? To i ty reklamy pana Vajíčka ze socialistické československé televize byly inteligentnější. No, tak teď bychom si mohli dát tu o Rákosníčkovi nebo oracejovi. Co říkáte? Do kategorie zpráv, jak svět blbne, patří také následující. A proto zůstaneme ve Spojených státech. Těm, kteří sledují cyklus o nevysvětlitelných jevech, asi nemusím říkat, kdo je můří muž, takzvaný mutman. A protože v Americe je možné vše, tak díky šílené vlně BLM, šířící se Spojenými státy, se dějí věci málo uvěřitelné. Dotklo se to i státu západní Virginia a stejně jako na jiných místech zde dochází ke snahám o odstranění soch zastánců otrokářství a dalších rasistických postojů. S originálním nápadem, co tam dát místo nich, přišel učitel Jay Sisson. Mutmena. Tento bajný kryptid je v oblasti nesmírně populární, pravidelně se zde má zjevovat, co by předzvěst blížících se neštěstí a je vnímán spíše jako kladná postava. Chci, aby měli studenti svůj domov rádi, navzdory problémům, které teď řešíme. Chci, aby viděli, že dobro existuje. Lidé se tady dokážou postavit nepřízní osudu a Moutman to všechno krásně stělesňuje. Je symbolem něčeho, co nás přesahuje, vysvětluje svůj postoj Sajsn. Povede se záměr uskutečnit a přiletí se na slavnostní odhalení podívat i sám Mootman. A teď hubky dubky ze Severní Ameriky do té Jižní a do Brazílie. Tohle mám z novinek. V brazilské krajině se skví nová socha, která i hned vyvolala kontroverzi. Jde totiž o 33 metrů dlouhou rudou plastiku. Nápadně připomínající vulvu. Podle její autorky Juliany Notariové je záměrem díla vyvolat diskuzi o vztahu mezi přírodou a kulturou v západní společnosti, která je falocentrická a antropocentrická, tedy silně zaměřená na člověka, zejména pak na maskulíní hodnoty. Skulptura nazvaná Diva. Se nachází v přírodním uměleckém parku Usina de Arte v severovýchodním brazilském státě Pernambuco. Na jejím vytvoření pracovalo více než 20 mužů, plastika je 16 metrů široká a 6 metrů hluboká. Kromě již zmíněného má ukázat na genderovou problematiku, uvádí server CNN. Plastika je nejnovějším dílem z autorčiny série metaforicky vyobrazující rány ve společnosti. Jde o jednu z největších ran, kterou jsem vytvořila. Je ovšem pořád mnohem menší ve srovnání s traumaty, které způsobilo otroctví, nechráněné pracovní pozice a další násilnosti, vysvětlila notáriová. Diskuzi vyvolala socha prakticky i hned, a na sociálních sítích se spustila doslova smršť. Kritici nepovažují plastiku za umění. Pohlavní orgány nebyly vytvořeny k tomu, aby byly obdivovány, natož nazývány uměním. Cituje CNN jednoho z uživatelů. Je to nevkusné a beze smyslu. Udělala jste to proto, protože jste věděla, jakou kritiku to vyvolá a chtěla jste publicitu. K plastice se vyjádřil také brazilský filozof Olavo de Carvalho, který je podle CNN často uváděn jako zdroj ideologické inspirace pro současného prezidenta Jaira Bolsonára. Ten na Twitter v reakci napsal vulgární komentář zmiňující ženské i mužské genitálie. Samotnou umělkyni některé reakce zaskočily, je si vědoma, že jde o působivé dílo, nikdy by jí ovšem nenapadlo, že vůči němu lidé pocítí nenávist do takové míry, že svými příspěvky zaplaví sociální média. Díva představuje možnost, která narušuje brazilskou strukturu patriarchátu, jenž je neustále přeživován Bolsonárem a jeho krajině pravicovým a nenávistným diskurzem, uvedla umělkyně pro CNN. Serv připomíná, že brazilský prezident je znám svým mačistickým přístupem k ženám. V jeho hledáčku jsou rovněž umělci. V prosinci 2019 jeden z prezidentových sympatizantů prohlásil, že poslech rokové muziky může lidi přivést k drogám, sexu, potratům a satanismu. Když tak o tom přemýšlím. Na jejím vytvoření pracovalo více než 20 mužů. Nemělo to být půl na půl, když chtěla poukázat na genderovou problematiku. Teda já bej ženská, jsem uražená. Zdá se ale, že jí v tomto případě byla maskulinita dobrá. Navíc je to nepřesné. Aby to bylo genderově vyvážené, nesmí se zapomenout na všechny ty LGBT+, a bůh ví koho dalšího, takže vedle by měla být ještě 30-metrová zadnice. Ta ženská se asi inspirovala v Brně na náměstí Svobody, ale v obráceném gardu. Ale možná je to autoportrét, a ta umělkyně chtěla světu ukázat, jaká je volva. Teď přejdu k tématu poněkud morbidnímu, leč takový je život. Na webu nějaké televize čtu, že krematoria nestíhají. Nebo štíky plánují rozvážet po celém Česku a doprovázeno je to fotkou, jak chlap veze na vozíku rakev, okolo daleko široko nikdo a on má nasazenou roušku. A něco podobného je na seznam zprávách. Tam jakási Michála Rambousková uveřejnila 8.1. ve 14.26 a aktualizováno to bylo ve 20.30 zprávu s nadpisem Krematoria na hraně, vláda jim zmírní emise, zakáže dovoz těl ze zahraničí. Další krematoria se v Česku dostala na hranu svých kapacit. Vláda chce proto v pondělí navrhnout zákaz dovozu těl ze zahraničí a také zmírnit emisní limity krematorií. Připravuje se převoz 50 těl z Ostravy do Hustopečí. Ústřední krizový štáb zmapoval situaci v českých krematoriích. Kromě toho Ostravského, které je už za maximálním limitem, již jsou na hranici kapacitních možností i krematoria v Karlovarském, Olomouckém, Zlínském kraji. K hranici své maximální kapacity se blíží i zařízení v Královéhradeckém, Pardubickém a Plzeňském kraji. Vláda proto v pondělí projedná několik krizových opatření souvisejících se spalováním lidských ostatků. Ministerstvo pro místní rozvoj na vládě navrhne zákaz dovozu lidských ostatků ze zahraničí, zrušení místních emisních zákazů a limitů a také zákaz spalování jiného materiálu než těl. Nebude možné tedy spalovat exhumace či biologický odpad z nemocnic. Dál v téhle zprávě pokračovat nebudu, ale pustím se do jiné, která s tím úzce souvisí. Téhož dne ale už v 11:39, tedy o 2 hodiny 47 minut dříve a o 6 hodin 51 minut před aktualizací té zprávy na seznamu mimochodem, ta aktualizace na tom článku nezměnila ani čárku vydala ČTK zprávu, ve které hlavní hygienička Jarmila Rážová říká, že kapacita krematorí v Česku je dostatečná. Problémem je pouze Moravskosleský kraj, kde bývá kritická situace i mimo COVID při výskytu jiných nemocí. Rážová to uvedla na pravidelné tiskové konferenci o vývoji epidemie koronaviru ministra zdravotnictví Jana Blatného. Uvedla také, že koronavirus není počítán mezi vysoce infekční nemoci a proto podle ní není nutné těla spalovat ale je možné do země pohřbívat i zemřelé s covidem, tedy nejen žehem. V Moravskosleském kraji má problém s kapacitou Ostravské krematorium, region proto požádal o pomoc. Ústřední krizový štáb ve středu avizoval, že bude zorganizován převoz 50 těl z Ostravy do krematoria v jihomoravských hustopečích. Celkem v České republice funguje 27 krematorií, podle Rážové jde v případě Moravskosleského kraje o problém provozovatele, který je možné řešit spoluprací mezi krematorií. A opět dál nebudu pokračovat, jen ač nerad poznamenám, co všechno se člověk díky pandemii nedozví. Například, že se provozovatelé krematorií v uplynulém týdnu shodli, že situace byla horší na přelomu října a listopadu ale například také to, že seznam zprávy jsou zcela jistě přesnější a spolehlivější zdroj informací než hlavní hygienička. A třeba také to, že se tady spalují i těla z ciziny. To se pak nedivím, že krematoria nestíhají a je potom troubeno do světa, že jsou plná. Samozřejmě kvůli covidu. Mám pocit, že tohle všechno je postavené na palici. Nemocnice jsou plý na pokraji kolapsu, protože chybí personál. Tak mě tak napadá, jestli nechybí proto, že sestřičky jsou také maminky a stejně tak doktorky. A musí asi doma hlídat své ratolesti školáky, protože jim zavřeli školu a ty prdsky nemá kdo ošetřovat. Co to? že najednou, když podle nich začíná řádit ještě horší, nejspíš nějaký vylepšený brácha COVID – Chce ministr nechat otevřít školy? To je paráda, tenhle obchod se strachem. Měli by si na to otevřít nové ministerstvo. Nápovědou, jak by se mohlo jmenovat, by jim mohl být Graham Green. Ten v roce 1943 vydal román, který u nás vyšel poprvé v roce 1964 pod názvem Ministerstvo strachu. Za chvíli bude monitor končit a tak vám musím říct to, co jsem říkal v předcházejícím monitoru minulý čtvrtek. Od nadcházejícího čtvrtka vám začnu číst knihy, kterou by měl mít každý ve své knihovně. Velice rychle pochopíte, proč by měl mít každý ve své knihovně. Je to totiž kniha nesmírné dokumentační hodnoty. Zcela mimořádný příspěvek k dějinám druhé světové války, k jedním z těch nejčernějších kapitol svědectví nacistické krutosti, nelidskosti a běsu, které nesmí být nikdy zapomenuto. Publikace badatelky a publicistky Mileny Městecké nemá díky rozsahu svého záběru a ponoru do problematiky námětu a živým zpracováním v současné literatuře rovno. Něco takového u nás za posledních 50 let nevyšlo. Historii pochodů smrti na území České republiky, Německa a dalších evropských zemí se autorka věnovala od roku 2010 a kniha byla vydána před loni, tedy de facto před necelými dvěma roky. Autorka sama prošla cestu návratu a pochodu smrti lidických žen z koncentračního tábora Ravensbrück, a záhy následovaly její další a další cesty, cesty utrpení a smrti ve stopách tisíců a tisíců vyčerpaných mužů a žen, kteří uprostřed mrazů na přelomu let 1944 a 1945 procházeli či projížděli naší zemí. Hnání často s pomocí psů, esesmany, příslušníky německé domobrany a kdy i s fanatizovanými dětmi z Hitlerovy mládeže. Hladoví, vyčerpaní, mlácení. Kdo nemohl dál, byl ubyt. Zůstaly po nich tisíce hrobů, z nichž většina dnes už ani nejde identifikovat. Odhaduje se, že dnešní Českou republikou prošly stovky těchto transportů. Byli to vězni koncentračních táborů, váleční zajatci. Odhaduje se, že o život muselo tehdy přijít něco mezi třetinou až polovinou ze 750 tisíc tehdejších vězňů z oficiálních záznamů koncentračních táborů, tedy něco mezi 250 tisíci až 375 tisíci muži, ženami a dětmi. Celobarevná publikace je bohatě ilustrovaná fotomateriálem i mapkami, už proto jsem na začátku říkal, že by ji měl mít každý doma v knihovně, neb po rozhlasových vlnách se dají přenést ony zmíněné fotografie a mapky velice obtížně, déli vůbec. Navíc je potřeba zdůraznit dík autorce za to, že zpracovala téma, které je v současné době obětí, když nepřímo překrucování dějin, tak alespoň zamlčování, pro někoho v dnešní době nepohodlných historických faktů. Chci jen upozornit, že první část uvede studio Kalich ve čtvrtek 14. ledna, tedy za týden, ovšem v jiném času, než bývá obvykle. Obvykle začínáme po deváté večerní po interaktivním pořadu s hostem studia Beta. Tentokrát to bude před ním od 7. do 8. hodiny večerní, hned po monitoru. S dalšími díly pak můžete počítat v obvyklém času. Zvu vás k poslechu knihy paní Mileny Městecké Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945, známým citátem George Santayany. Ti, kdo si nepamatují minulost, jsou odsouzení ji opakovat. Tímto citátem končí dnešní vysílání monitoru. Od mikrofonu studia Kalich se s vámi loučí a na zhledání příští čtvrtek se těší Ivan Votava.